Mám untradeable Rodriga, mám untradeable Jorenteho, mám untradeable Bellinghama, mám untradeable Milita, mám untradeable Rudigera, jinak všechno ostatní je koupený, celá lavička je untradeable. 3-1. Necelých. Chtěl jsem ho zamínit, no. Tak chlapci, jdem to provětrat. TG United. Co máš, brácho? Pickford. Já vidím, že tady R1 se jede, ty vole, ve velkým stylu. Hezky, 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 dobrý začátek. Jo, tak to neber, no. Use ABO. Kámo, co to bylo za rouru? Hezky. 9 večer. V září. Kámo, to je hra, pičo, to bych se poblil, vole. Je blbost, kámo, ta R1. Od toho dopoledne, kdy byl za to 2975, tak nebyl za míň. A teď tam je na trhu za... Nebo si to možná pletu s někým ještě. A snažit se najít místo. R1, kámo, otočit se na místě. Jako není šance, že on ti naváže ten pohyb, nebo ještě jsem neviděl nikoho, kdo by jako nějak brutálně extra jako bránil a kdo by to dokázal jako uhlídat. Eusebio Iceman! Wow, Bape, to musí být gol. Nevím, jestli chci nabíjet kvůli tomu. Já mám to 3000 fillpointů, kolik to je peněz. To je tak za 600-700, ne? Ale, pěkný týmeček. Rolfo Hansen, Alexia Putejas. Wow, ok. Jakože zakončí všechno. Zatím. Ale potřebuji fixnout tu R1, nebo minimálně defending na to. A... Takhle promo karty jako ti brzo vychází, že? Skutečný, no. Khan. To je myslím pro. Yep. Mia Hamm, jo. Offside? Ne, nebyl. Kurva. Čo?
Můžeš mě vysvětlit, co ty golmani dělají? Pičovina. Že chat klamal? S čím? Mbappé byl snipe za 2-3 mega. To teda, to by byl strašně chudák borec, vole, který by ho tam dal. Za... Z 2-8 na 2-3. Yes, Benny. Ty víš, jak přilít oheň do kotle. Přilít oheň do kotle hlavně, no. Eusebio. To podle mě nechtěl. Tohle je prostě geniální. Komu? Rodrigo. Co to bylo, Hakimi? Dobře, Dudek. Co? Kámo, ty golmani, pičo. Ne, tam jsem to nechtěl. Hezky. Když to tak poslouchám. O pendalek. Diany a Tonali. Poskala nemám. Chytarian. Asi zase nepřepnu. Na timeout, kámo. Co zase je tohle? A on vypadal, že to dal do prostřed, že to chytí. No, rozhodně. Já už si myslím, že jsem to prováhal. 12 zápasů, 23 gólů. Soulit. Při dribblingu dosahuje ještě větší rychlosti sprintu a dělá výrazně méně chyb při sprintu nebo předkopávání míče. Skórování, razantní střela. No, jako zatím se to jeví velice slušně, ten tým. Zatím dobrý. Pátá divize, zítra to pušneme dál.